včera přijde dávno a venku ještě tmávo, ale musím to zvládnout, já nemůžu si dovolit cokoliv odfláknout a jen tak rukou mávnout, já musím za svou slávu. Zběrám těžký váhy jak v gymu, tak v životě. Nikdy jsem nedokázal nic v jedný minutě. Nic je nedonutí přestat uhnout z cesty. Poučen z města, nosím devesty a bestie mě chtějí trestat. Nevíte, že o to budu makat díl, makat víc, dokud se hrdina nepostaví. Každej pitomej bastard ví, že tenhle stroj nezastaví. Takže já vás vítám u toho videa. Co mi se vám to líbilo, mě napadlo takovýhle z videa, jak mám točit, protože jsem byl dole, tak jsem tam zkoušel tenhle víš co, ty ksichty, a pustil jsem si tu písničku a prostě mi to přišlo strašně vtipný a zajímalo mě váš názor, jaký na to máte prostě názor, jo? Protože mi se to jako docela líbilo. Problém je akorát v tom, že prostě kvůli copyrightu nemůžu zpívat třeba celou songu takhle, ale byla by to fakt senda. A i třeba takhle zkrátky video, napište pod video třeba, jestli byste chtěli třeba točit třeba navíc písniček takovýhle s těch ksichtíky a prostě úplně chápete. Víte, co myslím. Takže napište pod video. No, jestli byste chtěli třeba takovýhle, nevím, dělat z toho víc videí z takových prostě srandiček, tak vždycky tak na tohle tu kameru a nějakou songu a můžete třeba rovnou pověd napsat, jakou songu byste chtěli, abych prostě zaspíval, jo? No nic, to bylo takový kratší, já se s vámi loučím a u dalšího tátím, čau.